Tak, zdravím před Velikonocema. Úplně jsem na to zapomněl, mrzí mě to. Chtěl jsem natočit to video o chvilinku dřív. Zapomněl jsem, nebo mi nedošlo, že je to takový námět na takový krátký video na to, jak vlastně vyrobit pomlásku. Jako děti jsme dělali ze tří, že jo, prostě jenom takový copánek, každý to zná, pamatuje si to. Věděli školy, je to tak? Tak, ano. Nicméně já mám oblíbenou pomlásku udělaný z 8 proutků. Tu bych vám rád ukázal. Není to nic těžkého. No, jsou samozřejmě daleko složitější tvary nebo ty záplety. Já dělám z 8, je to strašně jednoduchý. Proutků tady mám dost, protože jsem se trošičku pustil do košíků. No, takže to začínám, to se teprve učím. Takže tyhle ty proutky tady použiju na výrobu té pomlásky. Já si tady teda teď vyberu nějakých 8 proutků. Až to budu mít připravený, tak se vám zase ozvu. Takže, vybral jsem si tady 8 proutků. Samozřejmě, aby byly stejně dlouhý, to je těžko hledat. Takže to udělám tak, že si udělám, abych na špičce měl všechny stejně dlouhý. Protože potřebuju samozřejmě vybrat proutky, které budou co nejvíc, aby se prostě blížily tomu, aby byly co nejvíc silný prostě na všech stranách. Jo? Takže také to pěkně odstříhám, abych je měl všechny přibližně. A samozřejmě základ je pěkně svázat. Já se je svážu tady v tom silnějším. Škoda pro vás, to vám tady mám. Jo. Takže. Můžeme to samozřejmě vázat i klasicky proutkem, jo, ale teď jenom na tu ukázku, prostě jenom klasicky přivážeme provázkem, dobře utáhneme. No a teď to děláme jenom pro to video. Takže nějakou estetiku nemusíme brát zřetel. Tak, důležitý je u těch proutků, těch 8 si rozdělit na dvě polovičky. To znamená, že do každé strany si dám 4 proutky. A ty 4 proutky, ještě abych je měl rozdělený tak, jakoby na dvě poloviny. Jo? Takhle. Jo? Takže 2, 2, potom 2 a zase 2. Jo? Takže takhle tohleto je důležitý, ano? Takže proutky, těch 8 proutků mám rozdělený na dvě strany, na dvě polovičky. 4 a 4. A ty 4 a 4 si ještě prstama musím rozdělit na 2 a 2. Jo? Takže dvě takové dvojičky s tím, že to bude jakoby na půlku. A začínám tím, že vezmu krajní proutek a přendám ho do prostředka těle těch 4 na druhé straně a vrátím ho zpátky. Takže vezmu krajní, strčím ho tadyhle mezi ty dvě a vrátím ho zpátky. Jo, a vyleze mi tadyhle vlastně. To samý udělám z druhé strany. Zase. Dám je mezi dvě a vrátím zpátky. A pořád si to hlídám, abych měl prostě na každé straně dvě dvojice. A zase jedu sem a vrátím zpátky. Jo, ze začátku, jak jsou ty klacky silnější, tak jakoby je to takový pracnější. Jo, a potom, jak se ty klacky stenčí, tak už to bude brnkačka. A furt prostě musím jet mezi ty dva. Jo? Zase. Tak. Furt si udržuju tu linii. Pěkně si to promačkávám, jo, abych to měl krásně pevný. Prostě to i utahuju tím. Tak. A furt jedu. Jo, teď už to mám tenčí, teď už to půjde jakoby i líp dělat. Samozřejmě můžete dělat z jak dlouhých klacků chcete, jo. Já teď tady na tu ilustraci, na to, abych vám to ukázal, jsem si vzal jakoby kratší klacky, protože by mi to potom dlouho trvalo, že jo. Tak, jo, a teď jedu. Furt jedu a teď vidíte, že už
můžu i přidat na rychlosti, protože ty kasky jsou tenčí. Je to i docela záhul potom jakoby na prsty, jo, na to držení, jo, protože aby se to nerozjelo. To bylo furt, jo, vidíte, a furt prostě držím ty čtyři na každé straně. Furt jedu takhle, jo. Teď už můžu jakoby opravdu to vzít jakoby rychlejš. Jo, vždycky promáčknu, srovnám si tu mozaiku, aby byla hezká. Potom, až se budou holky šlupat. Jinak samozřejmě dělá se pomlázka z čerstvých klacíků, ale musí se potom nechat vyschnout, jo? Tak, hele, já ji nebudu dopejtlat do konce, to by bylo moc dlouhý video. Samozřejmě na konci to zavážem, to je jasný. Jo? Jenom prostě klasický uzlíček. Nebo mašličku, to už je jedno. Jak, teď se mi to ani nedaří, a což to už je to vedlejší. Já vám spíš chci ukázat, jo, jak to potom vypadá. Jo. No, to se dopadne samozřejmě až do konce. Jo. Jo, takže takhle, na začátek jsou ty klacky tlustý, jo, tak ta mozaika je taková širší a čím jakoby jedete k těm tenčím koncům, tím ta mozaika je taková, jak se říká, taková poctivější. Jo. Ale moc hezky to vypadá. Jo? Takže tímhle tím způsobem se nechá udělat pomlázka z vlastních prutů. Jinak asi každý to zná, hody do provody, že jo? Potom tady také na zadeček, lišce, jo, to je jasný. A za to vyšlupání vám slečna, paní, koho vyšlupete, babička, na konci by měla dát mašličku. A čím víc mašliček tam budete mít, tím samozřejmě byste měli mít i víc vykoledovaných vajíček. A když u toho bude nějaký štamprdlátko, že jo, no, tak jedině je dobře. Takže to byl takový návod, já tady jednu pomásku takovou připravenou, co jsem dělal předtím, jo. Vidíte, tady dopletená skoro až do konce, jo. A tady se potom dělají ty maštěžky, ty tam ty holky dělají, jo. Jinak mozaika je úplně stejná, je to prostě úplně stejný, jako jsme dělali teď tady spolu na kameru. Jo? Eliška už to taky zvládá, takže nic na tom není. 8 proutků rozdělit na 4 na každou stranu a vždycky do prostředka a vracet zpátky. Jo? Vracet zpátky vždycky dolů. Takže já doufám, že video bylo užitečné, i když už samozřejmě je do Velikonoc co vidu. Mějte se fajn.